tohle. Takže systém, jakým to funguje, je, že jsou 4 velký turné. Ty se jmenujou... Okay. Jeden se jmenuje Zimní Preliminaries, druhý je Jarní Preliminaries a třetí je Summer Preliminaries. A čtvrtý je pak meč nejlepších hráčů, nevím, jak se to přesně jmenuje, on tady bude napsaný na tomhle obrázku. Last Call Invitation, no. Když na Last Call Invitation, pokud se nemýlím, tak tam jde... za celou sezonu sbíráš body. Na Last Call Invitational jdou 8 lidí, co nasbíralo za celou tu sezónu, což začalo, myslím, prosincovou sezónou. Nejsem si jistý, myslím, že to začalo prosincovou sezónou. Tak ty 8 hráčů se pak poperou o jedno místo na tomhle. Z každého postupuje jeden na mistrovství světa. Spring nebo Winter Preliminary jsem hrál, tam jsem neuspěl, na jarní jsem se vykašlal. A na letní se teď snažím kvalifikovat. Padá to, že to bude tak 14 bodů potřeba na kvalifikaci. Momentálně mám teda 4, pokud udělám legendu, tak mám 5. Tady na ten spring teda pojede Jara vyskočil, pokrováč a možná syntetik, pokud se nemýlím, že to je všechno z Čechů, tyhle 3. Syntetik, myslím, že je ve skupině, ze který postoupí polovina. No a způsob, jakým získáte body, to máte tady, takže první je ledr. Za první místo na ledru 15 bodů, za druhý až 10. 12 bodů, za 11. až 25. 10 bodů, za 26. až 58 bodů, za 21. až 100 5 bodů a za to, že uděláš legendu 1 bod. Pokud se nemýlím, tak to nefunguje pro Vile, ale čistě jenom pro standard. Nejsem si tím 100% jistý, ale myslím, že to tak je. Ale máš ještě další způsoby, jak získat body. První je teda Hearthstone Cups, což je to, co my hrajem. To jsou online malý turnaje. Pokud jsi tam první, máš 3 body, což se nám povedlo v tom pondělním. Za druhý místo máš 2 body a za třetí, čtvrtý místo, tudíž za semifinále, máš 1 bod, což se nám povedlo dneska. Když my máme 4 body, jednou 3 za první místo a třetí a čtvrtý 1 bod. Pak jsou Hearthstone Majors, což jsou offline velký turnaje, jako třeba DreamHack teďka, který se hraje v Americe. Vím, že Majestic Lions, myslím, že všichni kromě mě pojedou na nějaký do Švédska. Myslím, že to je taky DreamHack, nejsem si tím jistý. Já nejedu, protože budu mít zkouškový v období, takže se mi to bude krýt, takže jsem nejel nakonec. Trošku mě to mrzí, protože bych je rád líp poznal moje spoluhráče, ale whatever. A tam teda vyhráváš víc bodů, za první 15, za druhý 10, za třetí 5, za třetí čtvrtý 5 a za pátý až osmý 2 body. A pak máš poslední, co jsou Championships. Championships jsou právě tyhle ty turnaje, tudíž kdo už se kvalifikoval na Spring, Summer, Winter, tak už má body do další sezóny. Za účast máš 1 bod, za první polovinu, top 64 2, za top 16 3, za pátý a osmý 10, za třetí a čtvrtý 15, za druhý 20 a za první 30, tudíž pokrovač, jelikož v těch jarních udělal nebo v zimních udělal třetí místo, tak měl rovnou 15 bodů, což mu rovnou stačilo na to, aby se kvalifikoval do dalších preliminaries. Tudíž, určitě je dobrý udělat legendu, to je jeden bod. Pokud se nemýlím, tak jsou to 3 měsíce ledrování. Tady máš přesnou tabulku, tudíž my jsme teďka... summer season. Spring season, pokud se nemýlím, tak tohle to asi upravili, protože spring season už skončil a květen teprve teď začal, takže květen, červen a červenec budou... je to jenom květen a červen, takže tyhle 2 měsíce se budou počítat body. Takže to bude 1 měsíc zkrácený, že jo, protože to byl prosinec, leden, únor, březen, duben a teď květen, červen. Takže spring season byl o 1 měsíc delší. To budou teda 2 měsíce. Takže čas, pokud se nemýlím, je do konce července. Teda do konce června. Kdy začne Summer Preliminary z červenci. A pak bude ještě Last Call Invitational. Teď teda k těm turnajům. Chcete se teda účastnit turnajů? Jsou 2 stránky dobrý. Ta nejlepší asi je Hearthstone Calendar. Kalendář. Kde najdeš prakticky všechny Hearthstone turnaje, myslím, tam nejsou úplně všechny, ale téměř všechny. Type si dáš turnaj, region si dáš Euro, pokud teda nechceš hrát i na americkém serveru turnaje.
Dáš si open sign up. Open sign up znamená, že tam nejsou pozvánky, což jsou teď prakticky všechny turnaje, to bylo dřív spíš důležitý. A pak dáš apply. Tím pádem ti to vyhodí všechny turnaje. Některý, nejsou všechny obody, takhle pozor, jo. Tudíž hodně StriveWire je například obody, tady u některých to máš rovnou napsaný, HCT points, na některých si musíš rozkliknout, tenhle ten podílní je taky obody. Asi polovina StriveWire je obody, tady HWC points. Takže tady najdeš milion turnajů, je to hearthstonekalendar.com, já vám dám odkaz v chatu. Pro ty, co to sledujou na YouTube, tak to budete mít v descriptionu nejspíš. Na to nezapojenu, což je dost možný. Že tady a pokud ti nejde úplně o body, chceš se jenom pobavit, tak je dobrý jít rovnou na StriveWire. Dát si tournament z Hearthstone a Region EU opět. A tady máš prostě asi 10 turnajů každý den doslova. Jako je to opravdu narvaný, tudíž pokud se chceš zúčastnit nějakého menšího turnaje a dát si nějaký practice, třeba někde, kde je jenom 32 lidí, tak rozhodně můžeš, ty ceny jsou třeba 6 euro a je to třeba první 3-4 eura a druhý, třetí 1 euro. Je to prakticky o nic, anebo se můžeš účastnit těch větších. Takže StriveWire je opravdu stránka k narvání turnajama, takže tam určitě něco najdete. Taky existují stránky, myslím, že to je ESL.cz nějak, že na eslgaming.com, jo, tady si vybereš hru. Tady to jsou asi úplně nejvíc shit turnaje, tudíž pokud si na turnaje opravdu nevěříš a chceš si zvednout sebevědomí, dělá to například Honsla, jeden z našich subscriberů, ten hraje turnaje jenom tady. Hraje se prakticky o nic, najdeš si nejlépe, je tady jeden český, BlizzFanCup.cz.sk, tohle je doslova ten nejhorší turnaj ever. Vítězství jsou nějaký absolutní shit hry, já se tady můžu podívat. Rower Rescue Steam. Stojí to vůbec něco, nebo je to hra zdarma? 5 eur, ok, takže to není úplně strašný. Byly tady horší, byly tady hry i třeba za 1 euro k vítězství. Pak tam máš nějaký ESL Premium, který ti je úplně govnu. Překvapivě druhý místo je hra za 2 eura, i když za třetí místo je hra za 5 eur, protože logika těchto turnajů. A můžeme se podívat i na poslední hru. Což je první díl nějaký hry, co už má druhý díl. Čekneme to. 90% sleva momentálně na tu hru. Ale ve skutečnosti není 90% sleva, stojí to 10 euro. Okay, tohle hra vypadá úplně mizerně. V skutečnosti ale nevypadá, vypadá úplně strašně, nicméně tohle je opravdu asi ten největší bodem všech turnajů. Pak existují ještě turnaje do žebříčku mistrovství České republiky, to já ignoruju, protože mi to celkem bolí. To pokud se nemýlím, tak tam se snaží vybojovat Synthetic vzhledem k tomu, že vyhrál Winter SM, byli offline velký turnaj. A Namcor, protože z nějakého důvodu o tyhle turnaje zajímají. Takže ty z mýho týmu se o to snaží, ty český mistrovství k ničemu. No a teď teda k tomu hlavnímu, a to je jak hrát turnaje. Tudíž máš dva systémy, jeden je, pokud to tady mám ještě otevřený a můžu tady najít někde pravidla. By bylo docela dobrý, information. Never mind. Můžu najít někde pravidla, please. Tady ta stránka je strašně nepřehledná. Tohle teda, jo, tady to je. Tudíž nejběžnější je teda teďka Conquest. Pokud se nevím, tak snad celou tuhle sezónu bude Conquest. Conquest znamená, že když vyhraješ s deckem, tak je vyřazený. Tudíž musíš vyhrát s každým deckem jednou. Systém tohle turnaje je, že vlastně chceš targetnout nějakou slabinu. A ne. Pokud tvůj soupeř hraje agro, tak chceš 3 anti-agro deky a prostě ho přejet 3-0 ideálně. Většině turnajů teď lidi budou hrát agro, tudíž pokud máš nějaký solidní anti-agro deky, tak je hraj. Jako vidíte, že já tuhle strategii neuznávám. Vím, že ji uznávají ty největší hráči, jako třeba Neira, který má v turnajích šílený úspěchy. Tudíž ten se prostě snaží targetnout 1-2 deky a prostě je přejet, protože je to Conquest. Já mezi tím hraju prostě nejsolidnější decky, dá se říct, hraju nějaký anti-agro, hraju nějaký agro, ale prostě cítím, že to bude overall dobrý, což asi není nejlepší strategie. A hraje se buď best of 5, nebo best of 3, to znamená, že musíte, best of 5 znamená, že musíte vyhrát 3x, best of 3 znamená, že musíte vyhrát 2x, a ne
je to best of five a ne nejlepší z pěti mečů, tudíž 3-2 skóre, že jo. A co byste vy měli picknout? Upřímně, nějak bych to nekomplikoval, jestli máte nějaký decky, který hrajete rádi, jestli je máte hodně nahraný, ideálně decky, co máte hodně nahraný, vyznáte si v nich, víte, jak s nima mulliganovat, to je strašně důležitý. Mulligan je pravděpodobně nejsložitější mechanika téhle hře, nikdo na světě si není jistý, jak se perfektně mulliganuje, co přesně bys měl mulliganovat, v jaký situaci. Je to asi ten, je to doslova mulligan je nejvíc skill část celé hry. Protože těch možností je tam strašně moc, potom už ve hře máš jenom v ruce nějaký tři karty a prostě top deckuješ a hraješ na RNG. Mulligan je strašně důležitý, tudíž je lepší mít decky, co máte nahraný a víte, jak mulliganovat proti různým ostatním deckům. Nekomplikoval bych to, opravdu bych vzal tři decky, se kterýma se vám daří, který hrajete rádi a td. A pak je picknout a pak otázka, jak chcete pickovat do matchupu. Tam jsou taky dvě strategie, vím, že když jsem hrál Firebetu v turnaj online, tak jsem hrál s Colemoenem čtvrtfinále. A Colemoen měl právě, byl to Conquest, tudíž Colemoen měl sestavu tří decků, který poráželi jenom Pattern deck. Nebo jasně, mohli vyhrát proti ostatním, ale prostě byli soustředí na Pattern deck, tudíž hrál Handlocka, hrál Freeze Mage s Duplicatem a hrál vlastního Patrona. Myslím, že tam měl nějaký teky proti Patronu. Tudíž se snažil vyhrát 3-0 nad Patronem. Co jsem udělal já jsem hrál Druida, combo Druida. Hrál jsem Patrona a hrál jsem, teď nevím, co jsem měl za třetí deck upřímně. Myslím, že Phase Huntera dokonce, ne, měl jsem takovýho Hybrid Huntera, pokud se nemýlím. Tudíž, co jsem udělal já, bylo, že jsem vzal Druida a Phase, já jsem věděl, co hraje za decky, protože jsme se spotkali v základní části, pak jsme oba postoupili do playoff. Takže jsem věděl přesně, co hraje. Takže jsem vzal Druida, porazil jsem jeho Freeze Mage, vzal jsem Huntera, porazil jsem jeho Freeze Mage, a pak jsem vzal Patrona, on vzal Freeze Mage. Freeze Mage Duplicate, ten prakticky nešel s patronama porazit, takže mě porazil. Pak si vzal Handlocka, s tím mě taky porazil. A pak jsem naštěstí vyhrál Pattern Mirror, což bylo spíš o RNG než o čemkoliv jiném. Zahrál jsem to výborně. Nedal jsem mu žádnou comeback mechaniku, v té době ještě byly Frotting, OTK a takový. Nicméně on mohl postoupit jenom čistě, protože targetnul jeden z mých tří decků a porazil by ho třikrát. Takže se můžete rozhodnout, buď hrát, já to dělám tak, že se snažím hrát to nejlepší na začátek, snažit se vyhrát co nejvíc do začátku, nahrabat body a pak to nějak uhrát se svým nejslabším deckem. Druhá strategie je, že prostě začnete s nejslabším deckem a pak to vyhrajete nějak ostatníma. Co je nejslabší, co ne, co countruje, co, to musíte nějak vědět, tady na tom streamu o tom se bavíme strašně často, takže to byste měli tak nějak pobrat sami a pamatovat si to. Co ještě k tomu? Máte nějaký otázky? Mě teď nenapadá. Pikuješ si, tohle záleží, ano, to je dobrá otázka. To záleží na turnaji. Většinou to je, že si pikneš 4 deky nebo 3 deky podle toho, jaký je formát. A ty už musíš hrát po zbytek turnaje, ani v něm nesmíš v průběhu turnaje měnit karty, nic takového. Některý turnaje to nabízej, že si musíš vybrat jenom klasy. Na každou musíš mít připravený jeden deck, ale po odehrání meče si ten deck můžeš změnit. Některý to tak mají, totiž v pravidlech, abyste se rychle vyznali, určitě je dobrý přečíst formát část. A to je asi tournament format and match format. A to je asi tak, pak určitě chcete vidět pricing, že jo, jestli jsou za to body nebo ne. To je prakticky, já nečtu všech celou tuhle stránku, já si přečtu formát, přečtu si pricing. A pak ještě si vygooglím, jestli můžu streamovat bez delaye nebo ne, protože ten jeden turnaj mě donutil mít 3-minutový delay, jinak bych dostal kontumaci. Tenhle turnaj ne, takže tenhle jsem dělal úplně bez delayu. Jsem rád, že žádný soupeř mě nesnajpoval. Já to poznám, když mě někdo snajpuje a ani jeden z těch soupeřů, se kterýma jsme hráli, nesnajpoval, což je celkem příjemný. Možná je to ani nenapadlo, těžko říct, nebo prostě jsou to dobrý hráči, no. Myslíš, že je dobrý mít od každý mechaniky jeden deck, aggro, midrange, control? Právě že ne, měl bys, nebo takhle. Ani nejde o to, jakou mechaniku hraješ, jde o to, jaký deck se snažíš targetnout. Tudíž teďka, teoreticky, jestli chceš vyhrát každý conquest turnaj, tak můžeš vzít prostě 4 decky, co všechny porazí aggro shamana.
Protože pravděpodobně každý bude hrát agro šamana v turnaji. Problém je, že takový 4 deky asi nenajdeš, takže to asi tahle strategie fungovat nebude. Takže se můžeš pokusit targetnout nějaký jiný populární deck, což je myslím Patron je strašně to populární. Zoo Warlock je celkem populární. A pak je to takový, je to, ještě je těžko říct, je hrozně brzo, lidi si teprve zvykají na deky, takže těžko říct, jaký je nejlepší, jaký ne. Takže to bude trošku víc o náhodě ty turnaje teďka v tom early season bych řekl. Chceš mít delay na turnaj, aby tě nemohli, aby se nemohli dívat na stream a dívat se do tvý ruky. Jak se jmenuje ten koš? Myslím, že Karel. Takže to je asi tak všechno. No. Já asi doporučuju všem ten Strivewire. Jako tam opravdu najdete turnaj každý podělaný den. Snad v každou dobu ještě. I don't even know. Tyhle jsou zrovna od 4 nebo od 6, od 7, od 8, od 10. Jsou tady nějaký NA turnaje, takže opravdu tady se najdete. Když jsou tam menší turnaje, ono takhle, jestli chcete být dobrý v turnajích, tak ta psychika dělá docela dost. Takže není vůbec špatný si dát nějaký malý turnaj, kde je jenom 32 lidí a ten vyhrát, nabustit si sebevědomí a pak se teprve pustit do nějakého většího turnaje. To sebevědomí ve skutečnosti dělá hodně, máš to i v normálních sportech, hokej, fotbal, že jo? Tak ve skutečnosti i ve hraních je psychika strašně důležitá. Bude to na YouTube, hodím to na YouTube, ano. Tudíž, co mi je, no. Tohle bude asi všechno k tomu, ale myslím, že jsem to shrnul tak nějak všechno. Zachycel se Lorinka Queen, díky moc za followy. Zítra bych měl mít teda turnaj, pokud se nemýlím, já jsem si to tady někam napsal. Zítra neděle v 9 ráno, ne, tady ten myslím, nepočkat, jo, neděle. Jeden je ve 12 a jeden od 4, ale ten od 4 nechci hrát, myslím, jo. A možná jo. Se to za formát? Ten jsem ani netestoval. Rules. Conquest, best of 3, semifinále a finále, best of 5. Možná jo. Bych si dal dva turnaje zítra. A tady ten. Check-in, wait. Proč píšou, že to je o 4? Tady píšou, že je to o 12 a tady píšou, že to je o 4. I don't know, prostě zítra bude turnaj. Pak nějak vymyslím, kdy a jaký. Pak ještě tady, zítra je hodně turnaj u vody. Zítra si určitě můžete nějaký vybrat. V pondělí bude taky turnaj, takže teď tam máme turnaj další dva dny. A pak v úterý na to asi už kašlu. Možná zase ve středu, uvidíme, no. Nicméně, já myslím, že to je dneska hodně všechno, streamovali jsme 6 hodin, holy shit, modlový turnaj. Kde je tohle, jo, to je jeden z těch ladder hráčů, ten Priest. Třeba uvidíme nějaký rage. Ne, tenhle týpek si mě, myslím, přidává už asi po 50. My máme rank 2 momentálně, eventuálně tu legendu uděláme. Chci si určitě nacvičit tenhle roadek, protože si myslím, že je šíleně silný. Nevím, jeho plný potenciál. No, fakt se mi líbí, jako viděli jste, dneska jsme hráli asi s 8 agro šamana a porazili jsme tak 5 z nich. A to jedno jsme neporazili, protože jsem vysnul líp jak idiot. Až tryhardě na konci sezóny to uvidím asi, jo. Když před co vyplácí odměny drtivá většina přes PayPal. Možná se s nima dokážeš dohodnout na něčem jiném.